úterý 18. června pořádal fotbalový klub FC Kuřim sportovní odpoledne na zeleném pažitu kuřimského městského stadionu s dětmi navštěvující první a druhé třídy základních škol, a to nejen těch kuřimských. Děti však nehrály jen fotbal, ale prověřovali svoje schopnosti i v ostatních sportech a sportovně zaměřených dovednostech. Ovšem ze dvou třetin jsou to činnosti spojené hlavně s míči a kopáním do nich. Fotbalisté FC Kuřim tak pokouší se napodobit malý zázrak, jen se podařil s dětmi i kuřimským házenkářům, kterým už v současnosti velmi často mimo kuřimské házenkářské kluby, byť v dobrém slova smyslu, dost závistivě zhlíží na množství mladých začínajících házenkářů. Ti však oproti fotbalistům mají výhodu, že zde nepůsobí žádný soukromý projekt házené, nějaká ta soukromá házenkářská školička, jak je tomu v případě fotbalu. A když se k tomu připočte od září, nová sportovní konkurence vznikem hokejového klubu Kuřim, který už je založen a od 1. září získává i zázemí umožňující celoroční trénování hokeje a krasobruslení, potom už budou mít děti a hlavně jejich rodiče ještě více možností než doposud, kam děti posílat za sportem. Rozhovor na téma nový zimní stadion s jeho zřizovatelem a soukromým investorem, inženýrem Zdeňkem Přichystalem, připravujeme. Fotbalový klub FC Kuřim se v posledních letech potýká s malým přílivem dětí, kteří by chtěli za sportovní klub FC Kuřim hrát, byť jde o záležitost perspektivního působení až do dospělého věku, především poté, co v Kuřimi vznikla samostatná soukromá fotbalová školička. Tím na půdě Kuřimi vznikla velká konkurence pro klub FC Kuřim, která jim ovšem vyvolala velké potíže, neboť ani nedokáží naplňovat základní sestavy týmů v nejmladších fotbalových kategoriích do soutěží. A vidíme to na kategorii žáků, kde nemají často ani možnost hrát s plným počtem 11 hráčů a tak obdržují nekompletní týmy těžké porážky od vesnických soupeřů, výkonnostně nižších, i když jsou kuřimští jinak herně lepší, ale přečíslení je prostě znát. A tak FC Kuřim vznikla s nimi nespolupracující působností soukromé fotbalové školičky v Kuřimi těžká konkurence. Samotný turnaj, který sledujeme na obrovce, natočil náš spolupracující reportér Jaromír Svítil, jenž v průběhu turnaje položil i několik otázek hlavnímu organizátorovi tohoto turnaje Ivošovi Peřinovi. Máme první ročník turnaje základních škol Kuřimi, první a druhá třída. Sešel se nám tady celkem úctihodný počet dětí. Paní učitelky to vzali opravdu zodpovědně, takže tady máme jak kluky, tak děvčata. No a začínáme teďka s turnajem, děti tady mají nachystané nějaké dovednostní cvičení, děvčata vzadu hrají fotbálek, takže rozbíháme to a doufáme, že to všechno zdárně proběhne. Kolik těch dětí tady je asi? No, myslím si, že tady přes 100 děti budeme mít. Takže jak to Ivoši hodnotí zatím? No, podle toho průběhu velice pozitivně, protože děti jsou spokojení, zapojili se i děvčata, z čehož máme velkou radost. Kluci teď dohrávají jeden turnaj druhý třídy, na dvou hřištích potom dotáhneme první třídy, takže nám to spěje k úspěšnému závěru. Důležité je, že jsou děti spokojení a že si užijou tady to sportovní dopoledne. No, já jak to tak sleduju, tak ten turnaj má dneska jednu jedinou takovou drobnou nevýhodu. Je teplo. No, teplo je, ale tak máme tady zajištěný nějaký pitný režim pro děti. Tady mají možnost pobyt chvilku ve stínu odpočinout si. Takže i tady s tímto si poradíme a myslím si, že příští rok se můžeme těšit na pokračování.